Den. My máme dneska neděli a pro nás neděle je takový odpočinkový den, kdy nevařím. Většinou uděláme jenom nějakou dobrou snídaní, aby jsme si užili a objednáme si jídlo. Ještě nemáme v plánu, jaký vy, ale možná to bude Indie. Nelinka se mi tady zaklání. Aha. Jo, tak to máš dneska velké plány. Nelinka má dneska velké plány, jak si to užije. Já jsem jí dala zase tady to kytičkatý a bodíčko, který má asi naposled, protože už jí začínají být krátký rukávy. A už je na dopolední spánek připravena. Viď? Ne. Spát ne? Co, Neli? Ne. Spát ne. To určitě ne. Jsem viděla zase na Pinterestu něco, co vypadalo teda mnohem jednodušeji, než ve skutečnosti je. A to vyrobit takovýhle lívancový čísla. Paradoxně vždycky z té druhé strany jsou hezčí, ale já neumím to nakreslit opačně. Tak doufám, že to u dětí bude mít i tak úspěch. Tady mi to někdo otočil. Tak. Nelinka má dneska k obědu takhle polívku zeleninovou s masíčkem. Co? A vždycky to takhle vydávám, aby si to mohla sama krmit se. Viď? No, u toho trénuje jemnou motorku. Chodne ti tam? Jo? Tak dobrý. Šikulka. Tak, a zpátky otočíš to? Tak. Jede auto. No jasně. Balon, pozor. No jede. No, musíme to otočit, viď? Ano. Tam se to točí. A je tam zrcátko, je tam Nelinka, viď? No, tak. A můžeš. Jo, takhle dokonce, jo. To jsi to vymyslela. My jsme akorát vyrazili takhle s klukama na hřiště. A Jiřík tamhle dovadí s kamarádem. A Nelinka by chtěla do pískoviště, viď? Neli, no to je radost. Nelinko, ty jsi na pískovišti, viď? No. Počkej, ty to po sobě házíš, ale. Co? Ono to nevadí, protože už v tomhle byla v bahně, tak to má takovýhle venkovně špinavý. Viď? No. Ty to líbí, hlavně, aby to nedávala do pusy. Žijo, Nelinečko. No a bracha, ten tady dělá takovouhle díru. Co to bude, Peťo? To bude taková díra. To bude aby díra. Aby tam někdo spadl. Aby tam někdo spadnul, jo. A kdo tam má spadnout? Ten traktor. Aha, díra na traktor. No. Pačky. Je úplně nádherný počasí tady, svítí sluníčko. No, tak si užijeme pískoviště. Na hřišti je takhle povinnost nosit roušky a respirátory. A představte si, že starosta se postaral o to, aby nám hřiště nechali otevřený, takže se to tady všichni snaží dodržet, aby nám nezavřeli i ty hřiště, které byly celou zimu zavřený
a všichni děti se na ně hrozně moc těšily. A je tady úplně nádherně. Já se tady trošku tak jako opaluju na sluníčku. No a děti se hrají úplně sami a nepotřebuji vůbec, abych se jim věnovala. Jiří tamhle odběh za kamarádem, s kterým se tady vidí snad každý den. No a Nelenka je na pískovišti a Peťa dělá jámu. My už jsme akorát s Nelenkou doma a já ji teď odstrojuju, aby padalo z ní tolikhle písku. No a jinak kluci jsou pořád venku s kamarádem a hřiště už nám zavřeli. Já jsem vám nějak dopoledne říkala, že bychom si dneska objednali jídlo. Nakonec mi to nevyšlo a udělala jsem aspoň polívku k obědu. No a teď si myslím, že objednám večeři. A ty si tady tam směš. A zase to nevyšlo, tak udělám pizzu. Už tady teda dělám těsto, vlastně kynutý, s tím, že já jsem vám říkala, že na všechno používám takhle domácí pekárnu. Je to úplně super, protože se to samo přihřívá, samo to hněte a takhle ten program, pozor, máš tam prstíky, trvá asi hodinu 18 minut, takže se to vždycky člověk takhle s předstihem, teďka je 16:30, nachystám a pak udělám pizzu s ananasem a mám tady nějaký pomodoro. No, těšíš se? Jdeš si taky pizzu? Jo. Děti jsou tamhle s kamarády na tom a svahu a my rodiče se tam střídáme, aby jsme vždycky hlídali. A jinak si tam hrajou s takovýma dle šutrama a jezdí po zadku. Tak jsem to nevydržela a dala jsem dělat opět makovec aspoň. Ono to teďka vypadá, že neustále mlsáme, ale já se snažím do těch věcí dávat spíš takový ty zdravější ingredience, a takže prostě no, máme další makovec a k večeři bude pizza. Zase je to obojí ze špaldový mouky. No, nevím, jestli to je úplně optimální, asi ne, ale jsme vyjedený, takže nemám teďka z čeho vařit. Zítra se stavím na nákupu a zase tam toho bude víc, už nám tamhle zbylo ovoce, ale zeleninu už jako nemáme. No a co jsem vám ještě chtěla říct, takže si užívám, že tady jsem teďka sama, že vlastně Nelenka spinka, Jirka tam buší střechu a kluci si hrajou s kamarády. První kousek jde do trouby, tady to je jenom šunka, sýr a ananas. Ta je pro děti, tak snad jim bude chutnat. Výprava se tady vrací. Tak co, už je zima? Mm-hmm. Tak jo, tak pojď dál. Hm? Kde máš Jiříka? Tam. Tam? A... Boty jo, takhle o česti. No a to, abys to ze sebe všechno sundal, Petíku. No. Ty máš teď špinavý i zádička. Koukej. Takhle už vypadá teda hotová pizza, tato je šunková se sýrem. Nelenka už se probudila, ale nemá moc dobrou náladu. Tady je makovec, ten už kluci chtěli odoubat a tady už se dělá další pizza. A ta je s mozzarellou a s olivama. Tak jo, dáte si? Tak jo. Nelenku, čupok. Nebuď smutná. Nebuď smutná, my tě máme rádi. No, někdy zbudil dřív, viď, než vstává normálně, ale to nevadí. Když už vám to ukazuju, tak vám ukážu i tady tu druhou. Ta je s mozzarellou a s olivama. A pak tady ta je s takhle sýrem plísnivým.